ahoj. Díky, že jste dorazili a doufám, že neustat na mý přednášce, doufám, že to bude strašně zajímavý. Já jsem Ondra Mirtes a už nějaký dva roky vyvíjím a vydávám nové verze nástroje PHP Stan. A dneska vám bych chtěl ukázat, co bude umět nová verze a pak ještě nějakou třežničku na závěr, co vlastně chystám, co vlastně chystám do budoucna. Tohle je stá poslední sobota, a tady, jsem, tady mám fotku z první Pražské poslední soboty, která byla v březnu 2009. No, je to sice třetí globální uh, poslední sobota, protože první by byly v Brně, a to je první Pražská. Já jsem tam byl. Samozřejmě tehdy ještě úplný ucho, co teprve zjišťovalo, že by bylo asi dobrý používat framework. A do objevení dependency injection komunitě zbývalo ještě několik let. Ale je to úžasná akce, jo, prostě už trvá 9,5 roku. Má už něco za sebou a je úžasný, že stále trvá. A jsem rád, že jsem už několikrát mohl být uh, její součástí. No, a tak PHP stanu. Uh, kdo ho používá? Jedno jakoliv, skoro všichni, super. A udělám si takovou malou enketu, nějaký jste verzi, takže kdo používá verzi starší než 0.9? Nikdo, kdo používá, nebo dva lidi, kdo používá 0.9, kdo používá 0.10 a kdo používá Dev Master, co to nějaký takový odvážný. Takže většina z vás je na té poslední stejbě, na té poslední nula desíce. A jaký máte level? Na levelu 0 se detekují věci, které dokážu poznat, aniž bych se díval na typy. Jo, takže třeba neexistující funkce, kontrola poštu předaných parametrů, jo? koukám na metody, které se volají vola na disk, protože vím, že disk je určitě nějakého typu. Jo, kontrolu se třeba existující tři v type hintech. Kdo používá level 0? Jo, takže máte nějaký vyšší, super. Na levelu 1 se kontrolují existující konstanty, existující proměný. Kdo je na jedničce? Taky skoro nikdo? Ty jo, super. Na levelu 2 už se začínají třeba číst PHP doky, začínají se číst, začínají se detekovat vlastně metody na všem, ne na dis. A další kontroly, kdo je na dvojce? Jo, kde všichni jste? Jako. <laughs> na levelu 3 až 4 se kontroly spousta dalších věcí se začíná kontrolovat, takže třeba hodnoty přiřazené do properties, jo, volání, volání na polích, přistupování k nějakým offsetům na polích, jo. kontrola return typů, kdo je na levelu 3 nebo 4. Už, už pár rukou nahoře. A na 5 konečně začíná ta pravá džungle, tam se začínají kontrolovat typy, doucí do funkcí a do metod. Že? Do, do, levelu 5 se kontrolují jenom, jenom, počty předaných argumentů a na 5 se, se konečně kontrolují i typy. Takže kdo je na 5? To z toho levelu by vlastně každý projekt jako měl být schopný dosáhnout, jo? protože do toho z levelu se objevují objektivní bugy a na levelu 6 se vlastně začíná striktně jít schovat k unionům. Jo? To znamená, že pokud já mám jedný proměný typ, který může být fu nebo bar, tak na levelu 5 mi stačí, že ta metoda, co na něm volá aspoň na tom fu nebo na bar, ale na levelu 6 musí být na obou, že jo? protože je teoretická šance, že ten kód musí spadnout. Proč se to kontroluješ takhle vysoko, je vlastně kvůli tomu, že ono sice třeba z PHP doku vyplývá, že v promění je uh, fu nebo bar, ale my jako vývojáři hlavně víme, že v tomhle tom místě tam bude je přece jenom fu, i když na PHP doku vlastně lže. Jo, takže, takže na tom levelu 6 už vlastně tam můžou být nějaký false pozitiv v tom momentě, kdy... Uh, my víme navíc něco, co ten PHB nemůže vidět, protože to Sokolu prostě nevyšte. Kdo je na šestce? A sedmička je nejdrsnější a tam už vlastně mi vadí, kdykoliv se volá něco na něčem, co může být jako potenciálně na label. Jo, to znamená, že pokud volám něco, pokud volám metodu nebo property na fů nebo nul, tak zařu na sedmičce, protože když je to nul, tak přece zase PHP může spadnout. Jo, ale zase je ten problém, že my třeba víme jako vývojáři, že to prostě null no být nemůže. Třeba v momentě, kdy já si zkontroluji, jestli ten uživatel jako has name, tak get name je přece jako ve zavolat, ale PHP tam třeba nemusí vědět jako propojení mezi těma dvěma, dvěma věcma. Jo, nebo typicky na Slomatu máme ten problém, že na entitě produkt je spousta věcí na label, ale to kvůli tomu, že ta entita může být v konceptu. Ale pak je spousta kódu, který, se volá jenom na spuštěných produktech a tam to no být nemůže, i když ty PHP doky to trdí. Takže, takže je to problém. No. Uh, příští verze bude 0.11 a můj původní plán byl uh, opravovat bugy a držet další dobu řadu 0.10. Což znamená, že uh, by to přinášelo stabilitu, jo, další dobu by prostě byla 0.10 všichni, co mají v že jsem střížka 0.10, tak by ty dostávali, ale byla by to taky nuda. Jo, protože já mám obří, obří tu nápadů, který chci odbavovat. A podle mě to, že PHP stan naučí něco nového, nějaký nový kontroly, tak má větší hodnotu, než že ho budu učit, jak vlastně chápat nějaký, řekněme, suboptimální kód. Protože pokud se PHP stan něčem vyseká, tak to znamená, že ten kód je třeba málo pochopitelný nejen pro analyzátor, ale třeba i pro výváře samotný, když ho Jo. Takže, aby se na 0.11 nečekalo tak dlouho, jako se čekalo na 10, tak 0.11 si vydat brzo, Jo, a nebude to tak obří release, ale přinese několik zásadních vylepšení, které vám teď ukážu. A 0.11 si vydat do, do, dvou týdnů přibližně, abych stihnul i PHP 7.3. Tak jo, co přinese? Budete moc ignorovat uh, soubory, budete moc ignorovat erody per, per, soubor. Jo, to znamená, že do dneška jste mohli jenom uh, ignorovat vlastně chyby, chyby, globálně a v nové verzi to půjde vlastně, že si určíte v nějakých cestách, včetně nějakých jako jezdíček, ty ignory, se mají uplatňovat. Další vylepšení je, že uh, inherit dog bude už implicitní, to znamená, že v současné verzi, pokud chcete, aby se vlastně podědil PHP doc z nějakého parenta nebo z interfejsu, tak musíte uvést inherit dog, ale v nové verzi se to uh, převezme už samo. No. Uh, další novinka je, že uh, dneska vy si musíte, aby, aby PHP znal definice uh, funkcí z nějakých extensions, PHP extensions, tak si musíte najít ty extensiony, aby prostě PHP stan v té reflexi dostal, ale v nové verzi už toho to nebude potřeba. To znamená, že i když máte třeba nějakou codebase a na Windows nemůže být definována ta funkce, tak PHP snadný pozná a dokáže, vám dokáže v ní hledat chyby. Je to díky tomu, že já už ty funkce vlastně v PHP snadný definovaný mám, jo, protože tak doplňují chybějící data z PHP reflexe, ale teď vlastně přestávám ty extensiony vyžadovat. Bohužel jen pro funkce, ne, ne, pro extensions, co definují nějaké nové klásy a metody, protože tam je to víc práce. To, byl celkem docela jako quick fix. No. Vlastně no, každá nová verze PHP stanu tak přináší vylepšení ve dvou oblastech. Jo. Jednak začne líp chápat kód a jednak vlastně v tom kódu, jako chápet, tak začíná hledat nové chyby. Jo. A ještě jedna, ještě jedna, věc, kde vlastně on chápe, začíná chápat líp kód, ta 011, tak je, že chápe neprázdný pole. Jo, to znamená, že v současný, v současný, stable verzi, vy pokud jste si i zkontrolovali, že pole je neprázdný, tak od tělství proměny vám futřval, že nemusí existovat, protože nevíte, jestli ten forage vždycky proběhne nebo ne. No ale nová verze to už chápe, takže Uh, v rámci toho jsem zjistil, kolika všema různýma způsobama jde kontrolovat neprázdný pole. Jo, prostě if array, if count array rovná se nula, if count array nerovná se nula a dám to jakoby do toho ifu. Že jo, if jenom array samotný, if empty array, jo, takže těch způsobů je fakt hrozně moc a PHP se chápe. No, takže to bylo chápání kódu a teď nový, nový pravidla. V současné verzi vám v situaci PHP stan nahlásí jenom v případě, že používáte strict rules, a v případě, že máte zamnutý nějaký flag nedokumentovaný v config neon neo, nějaký check always true instance of, nebo něco, v něco v tom smyslu. No, a, e, problém je v tom, že v této situaci vám PHP stan na e, vám základní PHP tam vlastně neřekne, že tam máte mrtvý kód. Jo, to znamená, že pokud ten foo instance of je vždycky true, tak ten L se nikdy nevykoná. Jo, to znamená, že většina uživatelů 0 desítky se nedozví o tom, že, musí mít v kódu mrtv... že, že, má, že, má, v kódu nějakou mrtvou větev. Uh, nová verze v této situaci taky zahlásí jenom se strict truth, nebo, nebo s tím flagem, protože tohle to jako reálně nemusí být chyba, tlhle to znamená, že máte jenom nějakou ujišťovací kontrolu, ve vašem kódu, jo, která je třeba dobrá v momentě, kdy to fů pochází jenom z PHP doku a ne vlastně z tak, takhle nativního se může být, můžete být jistý. Ale uh, co 0.11 začne na levelu 4 pro všechny uživatele, nejen pro vlastně je ukazovat, tak je to, že pokud máte mrtvou větev, tak vám ji vždycky označí. Jo, to znamená, že ten else pro všechny uživatele bude označený, že je mrtvý kód, což je asi co se chcete, co se chcete rozvědět. Jo. Funguje to i pro else if, to znamená, že pokud mám nějaký else if a vše, všechny else ify pod ním jsou mrtví, tak mi to taky označí a funguje to i v ternárních operátorech. E, další kontrola tak je přiřazování offsetu, což je největší problém asi se stringama. Opravdu reálně se e, v PHP codebasech ukazuje, že lidi mají string, na něm přistoupí prostě k nějakému offsetu jo, a něco do něj přidadějí. Což v případě jako číselní je v pohodě, jo, to vždycky funguje. I když máte třeba nějaký krátký string a přistoupíte na, a přiřadíte něco do vyššího offsetu, tak vám dá zbytek doplní mezerama, to jsem si vyzkoušel. Ale, ale, pokud přistupujete k offsetu, který sám o sobě je string, nebo pokud jako se snažíte do toho stringu něco přidat, tak je to chyba a PHP tam vám to nahlásí. Uh, další super věc tak je kontrola regulárních výrazů. To znamená, že vy uh, pokud se nějakým způsobem překlepnete jo, a ještě jste ten kód nespouštěli, tak uh, se vlastně od PHP nedozvíte, že tam, ten, že tam máte chybu, ale PHP se to nahlásí konkrétně i s tou chybou, uh, co je v tom reguláru vlastně špatně. Uh, ještě jedna věc, která v PHP stranu chyběla a je docela napováženou, tak je to, že se nekontrolovalo echo a print, jo, jestli v tom je string, takže nová verze, pokud uh, si tam předáte něco, co se nedá přejtupovat na Sting, tak vám, to, tak vám to taky řekne. No a PHP tam zatím jako moc nepracuje s těma nepřesnými porovnáníma, protože oni jsou takový, vlastně nevím, jak fungují, fungují strašně složitě v PHPčku. Jo, vlastně jako, prostě nalevo, nalevo dáte jabko, napravo dáte hrušky a ono to někdy bude true, jako jo, takže já vůbec nevím, jak se s tím pracuje. Ale uh, první taková vlaštovka, kdy PHP se to začíná chápat, tak je, když um, máte na jedné straně objekt a na druhé číslo, tak PHP se tam vyhodí, jako PHP vyhodí nějaký warning nebo notisujeme něco takového a PHP se tam se to taky naučil detekovat, detekovat a poznávat. Takže vám, takže vám to, se to taky řekne. Tak jo, to je 0.11, co bude přinášet novýho, vydám ji přibližně, přibližně za dva týdny. No, ale to není všechno, co vám chci dneska ukázat. Mám tady one more thing a začnu trošku ze široka. Miluju open source. Jo. Open source generuje obrovskou hodnotu. Vy díky tomu, že můžete použít open source software, tak nemusíte po každý vynalézat kolo, jo, můžete použít osvědčený. A všechny ty projekty, které jsou, jsou jmenované, tak pravděpodobně jako denně používáte, ani si to neuvědomujete. Jo. Mě třeba překvapilo, že sudo není nějaká jako systémová věc, která je prostě jako v jádru Linuxu nebo něco takového, ale je to samostatný open source projekt, který už prostě třeba 30 let běží a má maintainery a furt má jako nový komity a furt se něco dělá. Jo. Strašně mě to jako překvapilo. A uh, open source je super, protože není to žádná černá skříňka. Jo, vidíte, co, vidíte, co je v tom za vidíte, jaký změny jsou prováděný, vidíte, jaký jaký projekt populární, kolik na něj dělá lidí a tohle to všechno vám umožní se rozhodnout, jestli ten projekt chcete používat nebo jestli chcete vybrat nějaký jiný. Jo. A není to Blackbox jako uzavřený software. Jo. A když máte nějaký problém, tak prostě nejste odkázaný na nějaký e-mail, support, zavináč, prostě něco, kde uh, doufáte, že vám nějaký int odpoví a pomůže vám jako s tím vaším problémem, ale můžete třeba jako rovnou poslat opravu s do toho softwaru. Jo? Já mám třeba takovou jako zkušenost, kdy si občas jako přiju, aby nějaký software byl open source, není. Třeba takový Trello, kdo, kdo zná Trello? Jo, spousta, spousta lidí, tak aspoň víte, o čem mluvím. Jo, já tam prostě občas narazím nějaký bug, jako že se třeba nekonzistentně chová, když ho používám myší a když ho používám přes klávesové zkratky. Jo. A kdyby bylo open source, tak já prostě tu chybu najdu a opravím jí. A tak já jsem odkázaný na to, že to musím právě někomu na té podpoře vysvětlit. A on mi to zavře s tím, že to mám prostě používat jinak. Jo. Takže je to jako strašně, strašně těžký. A právě proto jako máte open hrozně rád. No. Prosím? <laughs> Přesně tak, no. No, ale tady máme nějaký problém, že jo. Já jsem schválně neřekl, že používám open source kvůli tomu, že zadarmo, protože to nepovažuji za přednosti, jo. I když to jako často zaznívá, proč používat to open source, protože zadarmo. Ale ona to není pravda, jo. Ono to prostě stojí ty peníze a ty maintainery a je to taková jako velká, je to takový velký téma diskuzi, co jako se s tím dá dělat. A dneska mu právě chci říct, jako co, se s tím, co, s tím, co chci udělat já. Jo, takže nebojte se, PHP stan stane nadal open source, jak jsem řekl, jako prostě open source božňu a bojí mě to. Jo, a hlavně PHP stan by nikdy nebyl tak dobrý, kdyby byl open source. Jo, já už tam mám dneska nějakých 118 kontributorů, co mi prostě poslali nějaký, nějaký bug nebo, nebo test nebo prostě bug fix a takhle. A nebyl by prostě tak populární bez toho. Jo, a já ho chci nadále takhle vyvíjet, protože, jak jsem řekl, tak mám nekonečně do, -do list a mám obrovskou motivaci ho pořád rozvíjet a abych nadále mohl PHP se vyvíjet a věnovat z času, tak jsem vymyslel nějakou placou nadstavbu a tu mám dneska představit. Já jsem dlouho dumal nad tím, jak, jaký nazvu. a ještě ještě jako, ještě, ještě jako... úplně nevím, jo, ale tak... Prosím? Ultimate, tam to je dobrý. no, ale tak pracovně budeme tomu říkat třeba PHP Slam Pro, jo, protože fakt ještě nevím, jak to jako nazvem. <laughs> no. A co by vám to mělo přinést, tak jsou tyhle ty body. Jo. Uh, tady sice bylo jako hodně, hodně rukou nahoře, že prostě používáte docela jako vysoký level, jo, takže co já říkám legacy aplikaci, tak legacy aplikace je taková, která prostě nezačala na zelený louce a nemá ten level 7, nemá ty strict a takhle. Jo, takže vlastně všem aplikacím, které jsou na nižším levelu, tak je prohlášil za legacy aplikace a to, to by mělo pomoct. A samozřejmě byly tady ruce nahoře, že nemáte nejnovější verzi, tak vám by to taky mělo pomoct. Jo? A, a zároveň, když máte nějaký větší projekt, tak PHP sta na tom může běžet třeba pět minut, jo? ale já si kladu vlastně za cíl, že ta analýza, ta analýza toho zdrojáku bude vlastně okamžitá při jakýkoliv jako projektu. No a poběží v cloudu, to znamená, že třeba pokud nemáte vlastní CIčko, jo, do dneška takové firmy jako existují, tak PHP stan bude pouštět vlastně v cloudu za vás a taky se dají ty chyby reportovat přímo na GitHub nebo na GitLab, třeba jako review přímo k tomu řádku. Jo, takže nemusíte prostě otevírat nějaký textový log a tam měme jako luštit, kde je přesně ta chyba jako je. Uh, dneska mám hotový tyhle body a jsou, jsou dneska k dispozici, pak vám řeknu na konci, jak se k ním dostanete. Jo? Takže uh, ještě to neběží v cloudu, až to nemůžete to na Git, na GitLab, takže to musíte poštět vlastním cejíčku, ale dokážete se dostat třeba na vyšší level, než by se jako normálně dostali. No. Uh, PHP stan už jako v nějaké formě obsahuje, obsahuje levely, jo, který maj, který vám mají pomoct s, zaváděním, ale mají několik problémů. Uh, nějaké aplikace se mohou setkat už tisíci erory na levelu 0, taky takový existují, a tam se zaseknou a PHP, PHP tam vlastně nikdy nezačnou používat, protože se nikdy nedostanou k tomu zelenému buildu. Jo. A i když se na tom líp a máte třeba level 2 nebo 3, tak přicházíte o reální bugy z vyšších levelů a to je podle mě docela škoda. Jo. Takže, ale já jsem vypozoroval, že vývoj legacy aplikací je o tom, že ten kód, co máte v masteru, ten, co máte v produkci, tak je docela odladěný, jo, protože prostě nasadím verzi a podívám se do logu a to všechno jako opravím ty reální bugy. A co tam nachází PHP stan, tak jsou spíš takového jako teoretického rázu. To znamená právě, jako mám ten union fu nebo bar, ale v hlavě vím, že prostě je to vždycky fu, ale PHP stan to neví. Nebo má prostě špatný PHP doky, nebo třeba nedodržuju nějaký interface, protože vím, že tam prostě vždycky přijde nějaká konkrétní implementace a takhle. Jo. Takže u legacy aplikací podle mě vždycky chceme uh, zjišťovat ty nové, nové chyby, co tam vlastně přibědou, jako by v těch nových změnách, co lidi napíšou a otevřou tomu pull requestu. A tak, takže většinou, jako máme nějaký jádro té legacy aplikace a chceme ten nově napsaný kód podrobit těm kontrolám, jo. Takže se chcete dostat do nějakého takového stavu. E, tu množinu chyb, kterou máte na masteru a která tam, tam nějakým, jako způsobem žije, tak já ji říkám baseline, jo, prostě nějaká, jako čára až na tu čáru nás, nás to asi vlastně zajímá. Jo, a od baseline vy e, vždycky můžete odečítat, pokud nějaký chyby z toho vás tu vyřešíte. A jakmile se objeví nějaká nová chyba, tak se to dozvíte, protože prostě přibyla na tu baseline na PHP stan, PHP stan pro jí vlastně pozná. Jo, a ten, když nová chyba na baseline, tak ten build musí spadnout, bude červený a musí to opravit. Jo. A jak to funguje? Funguje to takhle. Jo. Pustím si PHP stan u sebe, tu běžnou open source verzi, to si stáhnete a připojíte k tomu nějaký, nějaký metadata z GITu, to znamená, že jaký komit teď buildíte, nějaký větvy jo, a ten výstup z toho PHP stanu vlastně e, přes pipe, přes set-in, nasypete do mého API klienta. jo, Ten e, vezme vlastně ten výstup, patik git metadata a připojí k tomu aktuální div a pošle to do API API provede nějakou magii, jo, nějaký prostě tajný algoritmus <laughs> a vrátí vám prostě pouze ty, ty nové chyby, které přibyly. Jo. A já vlastně nepotřebuju vidět vaše zdrojáky. Jo. Pokud vlastně mi nechcete dát svoje zdrojáky, tak já je nepotřebuju. A zajímají mě vlastně jenom ty metadata, ten seznam těch chyb a ten div. Jo. A v divu mě zajímá jenom změní soubory. Nezajímají mě ani smazaný, to by bylo na povážení, kdyby ve smazaném souboru se objevila nějaká chyba, že jo? to je jako kde se, vze, kde se, tam, vezme. A nezajímají mě vlastně ani nový celý soubory. Jo. Zajímají mě jenom je dify a z těch vašich difů si asi jako ten sejzrák nesložím, takže vlastně takže nepotřebuju uh, ten váš kód. No. A ukládám si k sobě jen vlastně seznam chyb. Jo? Nepotřebuji ani ten div, ten div potřebuji jenom jakoby během toho requestu, ale nemusím si ho ukládat v žádném případě. Tak jo. E Když upgradeu PHP stan na novou verzi, tak je běžný, že se mi objeví v kódu nějaký nové chyby. To znamená, že e najednou se mi baseline zvýší třeba z 211 chyb na 348, jo? ale nemám částe těch 348 chyb opravovat, tak já těch 348 chyb prohlásím za novou baseline. Jo? A to můžu prohlásit v momentě třeba, kdy zvyšu level, jo? už se prostě nejsem spokojený tak zvýším na šestku, zvýší se mi počet chyb a já prohlásím, že to je baseline a budou mít zaměnou nové chyby. Jo? Nebo případně, že zavádím nový pravidlo, který ještě nemám čas jako upravit čude, ale rád bych ho aplikoval nový kód, tak ho taky zahrnutý baseline, jo? A nebo když update novou verzi PHP stanu, že jo, vyjde 0.11, budu mít tam jako, budu tam mít spoustu nových chyb, uh, nechci je vyřešit okamžitě, tak prostě nastavím novou baseline. No, tak to je jedna feature, co to umí. A druhá feature je ta uh, rychlá analýza změných souborů. To znamená, že PHP stan je rychlej, ale po, když máte větší projekt, tak ta analýza může trvat dlouho, třeba pět minut. Jo, to prostě na těch sedmi tisíci souborech na těch prostě několika set tisíc řádků prostě trvá pět minut, ale vy, když napíšete nějakou změnu, tak byste ideálně chtěli okamžitý feedback. Prostě nesete čekat čtvrt hodiny, 20 minut, než se vám prostě zbildí celý to cejíčko. Jo, a chcete se rychle dozvědět, kde jste udělali chybu. Jo, a ono vytáhnout si změněný soubor z Gitu je triviální, ale PHP s to neznačí. To, to nestačí, jo, protože uh, PHP stan nestačí pouštět na změněných souborech, a musíte k tomu vlastně přidat i soubory, které jsou tady změněných, soubor, změněných soubor závislí. To znamená, že já změním pět souborů, ale analyzovat jich musím třeba 80, jo, protože prostě jsem je taky mohl rozbírám si toho. No. A nejnovější verzi PHP stranu k tomu přibyde komand dump, dump, dependencies, dump Deps. vám právě vytáhne ten strom těch závislostí, to, kde je vlastně prostě vidět jakoby to pole, Změnit na soubor, musím zaměstnat tyhle soubory. Jo, to je normální open source verzi a každý to může použít, kdyby si tyhle věci chtěl napsat sám. Ale výhoda je to, že je už mám napsaný a odladěný. Takže to uh, tohle vlastně funguje lokálně, to znamená, že já si jako vytáhnu změní soubory, spojím je se stromem závislostí, jo, z, toho si, z toho zjistím, kolik souborů musím analyzovat a PHP tam mi vyplivne vlastně chyby a vyplivne mi nový strom. Jo. A vy potřebujete mít ale nějaké místo, kde ty stromy závislostí budete ukládat, jo? protože ten strom závislostí se vždycky vstavuje k nějakým komitu a vy musíte porovnat vlastně, máte v nějakém komitu ten strom závislostí, máte nějaký aktuální komit, co analyzujete, tak vlastně musíte udělat rozdíl mezi těma dvěma a to je zase nějaká už jako zajímavější, složitější logika, kterou jsem za vás vyřešil. Jo. A na konci po té analýze, tak ten nový strom, co vlastně mám, tak zase nahraju, do API, a díky tomu, čím novější, čím novější strom závislostí mám, tak tím menší je pak ta analýza příště. Že jo? Pokud budu mít půl roku starý strom závislostí, tak de facto jako musím zanalizovat celý projekt. Když to, když to vlastně aktualizuju při každém puši do mástru, tak ten počet změn je vlastně furt jako dost malý. Jo. A díky tomu, z tomu vlastně uh, ta analýza proběhne vždycky za pár vteřin a ten feedback je okamžitý. Jo. A jedna důležitá věc je, že já vždycky dostanu všechny chyby z projektu. Jo? Nejen jakoby z těch uh, změných souborů a dostou všechny chyby v projektu. A proč to tak je, tak vám hned řeknu. A je to kvůli kompozability. To není s kompostem, ale je to o tom, že já celý ten projekt koncipuju jako mikroservisy s kompatibilním vstupem a výstupem. Jo? To znamená, že vy můžete libovolně dohromady skládat libovolné funkce z toho, z toho projektu, z těch služby a ty pak vlastně pro vás, pro vás sloužejí. takže ty kombinace, co tam dneska jde udělat, tak je uh, kompletní analyzace codebase, to znamená, jako když já pouštím PHP stan jako dneska obyčejně lokálně, a to se mi hodí třeba v momentě, kdy já právě aktualizuju tu baseline. Takže kdykoliv prostě updatenu PHP stan, nebo zavedu nějaký nový pravidlo, nebo něco si nastavím jako striktněji, tak zanalizuji celou codebase a nastavím si, nastavím si tu novou baseline. Jo. Uh, Kompletní analýza plus vyfiltrování je dobrá v momentě, kdy já zavádím nový pravidlo a vlastně ho rovnou chci všude opravit. To znamená, že vezmu dnešní baseline, nový pravidlo mi přidá nových 100 chyb a já těch nových 100 chyb chci rovnou opravit, tak použiju tu kombinaci kompletní analýza a plus vyfiltrování. Uh, analýza jen změn, to se hodí právě, když nemám legacy projekt, že jo, když nemám žádnou baseline, mám prostě level 7 a všechno mi prochází, tak můžu analyzovat jenom změny a mám to díky tomu rychlý ale ta nejvíc killer kombinace, to nejvíc, co je podle mě úplně super, tak je zanalyzuji jenom změny a rovnou si to profiltruju jo, podle té baseline. Takže to mi přijde jako nejčastější případ a nejužitečnější. A pak ten diagram vlastně vypadá takhle. Já už jsem jako min, v minulých slidech, jsem vlastně kombinoval ty diagramy do sebe, takže vlastně vlevo nahoře, že jo, mám ten diagram, analyzuji jenom, uh, jenom změny, analyzuji jenom změní soubory a to, co mi vlastně vyplivne, že jo, ten kompletní seznam chyb, tak já tady profiltruju. A na konci mi vypadou nové chyby. A se jí to proběhne za pár vteřin. Jo? Takže, takže tak. E, na té adrese má, je takový formulář s dotazníkem, ve kterém můžete projevit zájem o tlostu službu. A já chci vám zaručit, že pro vás to opravdu bude nějakým způsobem užitečný. Jo? to znamená, že já chci začít hodně individuálním přístupem, zjistit, jestli máte ten PHP stan dobře nastavený, aby vám to dobře sloužilo. A až ta služba vlastně bude odladěná, tak z toho bude produkt, kde jenom prostě stačí vytáhnout kreditku a začne to pro vás jako něco dělat a začne to fungovat. Jo. A do té doby prostě individuální přístup, dotazník, dotazník, jo, a e, na základě toho. No. Proto, proto, dneska nejsem mají schopný říct, kolik to bude stát, jo, protože prostě je to potřeba odladit, je to potřeba přizpůsobit individuálním potřebám, a uvidíme, ale uh, čekal bych, že to prostě budou nějaké jako nižší, nižší desítky eur měsíčně asi, ale ještě nevím, kolik přesně. Tak jo, díky moc, to je ode mě všechno.